samozřejmě logicky v návaznosti na předchozí řečníky, kterých se můžete ptát na to, co vás zajímá, tak čekám dotazy. Ano, pane, prosím, třetí řada. A opět poprosím o krátké představení. Dobrý den, Gabriel Latý, Česká slovo asociace. Já bych měl jednu poznámku projektu nebo představení prezentace pana Krause a jednu otázku na pana Schneidera. Nejdříve k prezentaci pana Krause, já bych chtěl trošku poopravit asi tu mylnou informaci o tom, že finanční prostředky v zásadě netekly prostřednictvím sportovních svazů, respektive střešních organizací ke klubům. Pokud je mi známo, od roku 2012 existuje program 4, který ve 100% směřoval přes sportovní svazy a přes střechy směrem ke klubům. Také peníze z loterií, které prostřednictvím Českého olympijského výboru šly jednak cestou přes kraje, což nám tady potvrdil hejtman pan Zimola, nebo přes Národní sportovní svazy směrem ke klubům, což nám potvrdila KPMG, což předpokládám, je poměrně relevantní agentura, která patří mezi top 4, čili předpokládám, že informace jsou pravdivé. Čili ta informace nebyla úplně přesná. Ten pravý důvod byl takový, že financí bylo opravdu málo, takže já bych byl rád, že pokud to byla mantra, která se nějakým způsobem takto prezentovala, tak cíle bylo dosaženo a myslím, že by bylo lépe to uvést na pravou míru. Nicméně bych chtěl ještě se dotázat pana Schneidera, před ním poděkovat za představení těch programů v Kostce, protože vždycky takové představení je dobré pro celkový přehled jednotlivých programů. A chtěl bych vyzdvihnout určitě program 8, protože myslím, že zde v sále není nikdo, kdo by pochyboval o správnosti toho programu 8, protože podfinancování sportovních klubů bylo opravdu razantní, čili určitě dobře, že program 8 vznikl. Chtěl bych zde říci, že národní sportovní svazy se na tomto programu podílely krácením 5%, což jsme jako sportovní prostředí vzali jako svoji spoluúčast na vzniku tohoto programu. Nicméně mě poněkud překvapilo, že v momentě, kdy vyšel minulý týden ten program 5, tak některé sportovní svazy jsou kráceny o 3%, jiné o 5%, některé o 7%, jiné o 10%, tak jenom jsem nějakým způsobem nepostřehl tam tu logiku, kterou jsem předpokládal, že v tom bude, nebo paní ministryně nám sdělovala, že to bude 5%, a pokud by použili slova o elementární spravedlnosti, tak to jsem tam nějakým způsobem nenalezl. Tak jestli by mohl dostat odpověď na toto, budu rád. Děkuju. Pán Kanák celou máhu, naznačil Michal Kraus. Tak já jsem dostal jako první. Já se obávám, že moje informace jsou naprosto přesné a možná v skutečnosti ještě horší, když jsem hovořil, a naopak jakási mantra je, že se sportovní svazy rozdělují prostředky klubů. Já jsem tady nechtěl dělat nějaké rozbroje, nicméně pokud jste tady citoval zprávu KPMG, pak je potřeba se podívat na stránku 36 této zprávy, z které vyplývá, že například v roce 2014 ze 443 milionů, které dostal olympijský výbor z loterijních asignací, přišlo na kluby 38,6 milionů KČ, čili necelých 8%. Zhruba podobné procento vykazují informace při rozdělování jednotlivým klubům v různých svazů. Bych se chtěl zeptat, kolik se rozděluje prostředku na svazy? Na kluby, pardon. Z našeho rozpočtu je to přibližně 35%. No, takže já si myslím, že o tom to je, a to jste na průměr. To průměrné procento je asi 10%, a pokud tady vznikla jakási tendence, že veškeré prostředky pro tělovýchovné jednotky a sportovní kluby budou rozdělovány prostřednictvím sportovních svazů, což je teze někdy z roku 2010, tak mohu opakovat, že se neosvědčila. A naopak se ukazuje, že pokud bude daleko ve větší míře rozšířen program 8, to znamená, že co je klubům, přijde klubům, tak si myslím, že to těm klubům skutečně dorazí a budou daleko více podporovány. Program číslo 4, jak jste tady viděli, je program, který se ročně pohybuje někde kolem 150 milionů, a to byly prostředky, které šly vyloženě na provoz a údržbu některých sportovních klubů, nikoliv na činnost. Takže skutečně
skutečně se ukazuje, že přerozdělování za prvé je zbytečné, za druhé neslouží účelu a za třetí platí teze, že nějaké prostředky jsou přerozdělovány přímo konečnému příjemci. Další rok, další ročník, tak to prostě ve stylu plnit musíme, protože ty rodiče na to mají nárok.
A jinak musím říct, že se velmi líbí program, který byl letos pro hasiče, dělali to kraje, dělali to stát a dělali to obce s tím, že každý na to dal část prostředků a motivace obcí. A tady je vidět, je obrovská poptávka třeba po sportovní infrastruktuře, okamžiku, kdy budou mít obce jasno, ale to nesmí být tak, že obce dostanou rozhodnutí v červnu, pak mají vysoutěžit a ještě postavit nejlépe tak někdy do října, aby se to do prosince stačilo vyfakturovat. Ten program by měl být leta, vyzkoušený leta zajetý, to rozhodnutí bychom měli dostávat někdy v únoru, březnu, abychom tu stavební sezonu ještě chytili. Pak ty obce to rády budou dělat a musíte si uvědomit, že ty sportovní prostředky, které jsou třeba i v té studii, nejsou všechny. Protože my neumíme, ani KPMG, ani nikdo jiný to neumí odlišit, co dáváme na tělocvičnu z hlediska toho, že tam cvičí děti ze školy a kolik ta tělocvična slouží sportovním oddílům a kolik ještě navíc neorganizovanému sportování dospělých. Čili tohle to jsou pro nás věci, které jsou částečně skryté. Zrovna tak nevěřím, že tam jsou všechny peníze na provoz školních tělocvičen u krajů na středních školách. Také jestli tam budou skryty dotaci příspěvku té organizaci. Čili na obce netlačte zákony, to je velmi těžko a nakonec máme i ústavu, která zaručuje právo na samosprávu. Na obce je rozumné tlačit motivací, to se nám líbí. Já bych ještě doplnil pana primátora, já si myslím, že poslanec ani senátor nemůže tlačit na obce nebo na zastupitele, protože to prostě nejde. Ale co musíme udělat? Já bych chtěl říct, že právě v pátek byla schválena novelizace zákona o sportu, což je velmi důležité. Ale pokud vím, tak vláda, a já nejsem koaliční poslanec, abyste si nemysleli, že pokud za koalici, ale toto vítám, že vláda má v plánu ještě dokonce tohoto volebního období připravit úplně nový zákon o sportu. A my můžeme tlačit, aby na to tlačit určitě. Je třeba vědět, na co prostě peníze půjdou. Za druhé, kdo s nimi bude hospodařit. Za třetí, kdo a jak je bude kontrolovat. Já už jsem neměl čas, tak jsem vám nemohl říct, že vlastně z kontrolovaných finančních prostředků, které ministerstvo dalo na programy, bylo zkontrolováno pouze 0,5% a slyšíte to třeba, že žádné kontrolní činnosti nerozlišují ministerstvo nedělalo. Což to tady třeba je naprosto jasně říct, aby se dotace nestaly jenom dalším způsobem, jak je ve sportu možno odměňovat se takzvané Royal College. A já myslím, že úplně zásadní je, že ve financování sportu, a to musí být v tom novém zákoně, je třeba zavést jasný a pevný řád a koncepci a přesně oddělit, co je státní a co je jenom co je privátní. Pokud se nám toto zákonně podaří, tak si myslím, že můžeme z perspektivy roku 2018 mít ve financování sportu lepší pořádek. Děkuji. Pak se nám další hlásí do diskuse. Ano. Paní vzadu. Dávám přednost teda paní vzadu, která se hlásila, nedám vám slovo, omlouvám se. Pěkné odpoledne všem přítomným, jmenuji se Jana Gerašová, jsem z Hodonína a dělám předsedu klubu SHK Hodonín, což je lední hokej, druhá liga. V tomto oddílu působím už